Takže čau lidi a vítejte u dalšího videa s banánovém podání. Takže si rovnou pustíme celou bitvičku. Čufa! Během chvíle banán rozdal to, co já bych nerozdal ani za tři bitvy. Char Futur 362 damage, Pattern 375, 378 a pak to zapadlo na 350. Tak jo, pokračujeme dál. Teďka banán udělal chybu, protože neměl doplněné opravy, tak tam zůstal vyset, ale čekal jsem, že ho rozfarmí a bohužel to byli boti, takže nerozfarmili ho. Takže jim rozdal pár ran. Jak to tak vypadá ta goldama? No, ale co, já taky střelím goldy, tak co. Tak pokračujeme dál, pak se o něho zramoval Charfooter. Thank you.
Teď jsem asi nezaznamenal tu střelu, protože jsem se na to díval poprvé a myslím, že jsem jak kdyby přebil náboj, ale to mě přišlo jako hovadina. Protože tam dal damage do wafle 78, protože tomu vyžral ten druhej. A teď měl Maušen skoro full hapka a dal mu jenom 37 damage a pak na 374. To bylo zvláštní teďka. Tak jo lidi, a bitva je dokonána, takže banán se 121 bečkem zahrál krásné emečko, 3738 damage a 4 killcha. 4 zabití, pardon, killcha. 4 zabití. A bitva dopadla tak, že vyhráli 14-1. Jeden u nich umřel a celý nevř. Zábavná hra. A naspotil 2.8 a nacinkal 2.9. Jo? Takže se lidi uvidíme u dalšího videa, tak se mějte.